Takže čaute, Čekoslovakia a Brozovac vítá u dalšího videa, dneska to bude z War Thunderu, budu to hrát já Martin, jak vidíte, facecam, nový sluchátka, takže mělo by to být všechno taky trošku kvalitnější, si myslím, ten let's play status, teda nevím, jestli moje držka z kvalitní let's play, ale ten mikrofon by měl být aspoň dobrý. Třeba tam ta držka ani nebude, jsem si teď uvědomil, jestli se mi to posere, ale to je jedno. Takže dneska si zahrajeme War Thunder, už jsem strašně dlouho nehrál. První si zalítáme zámíky, to viděl, zalítáme si zámíky. Tanky se mi nějak hrát nechtějí teď. Stejně mám jenom jeden ruský, na který mám samý český popis. Popisky. Asi jo. Výborně. Zabírání letiště. Ukažte mi, jak zabrat letiště. Přistaneš na něm, vole. Výborně. Krásně, pochopil jsem. To už se batluje, ne? To mi připomíná někam, kde to už začalo, ne? Ne, dobrý. 10 sekund, dobrý. Pemeritac. Po Amerikános. Já jsem si nějaký první letadlo, nějaký takový horší, abych se trošku rozlítal. Krásná pirueta. Zdravím, letko. Oboje. Tam jsou moji, tam jsou cizí. To je to letiště, co bych měl asi evidentně zabrat. Já na něm přizdávat nebudu. Pokryj všechny ostatní. Čabas! Hurricane. Hurricane. F4. Skurve. Tak to vůbec, kámo, si myslel, že mi dostane, co? Tak pojď. To je kurva hodně. Ale půjdu po něm, hoši, půjdu po něm. Teď se s tím, kde je. Tu je. Aha, tak ten už je tu je. Dobře, nepůjdu po něm, půjdu po tomhle, tak ty. Ty vole, ten manévr je buzerant. To bych jel sem datek nic. Wow, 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 dostal jsem se mezi dvouplošíky, já zase nechci fajtit s dvouplošíkama. Kdyby když jsem po něm šel sám, byla to prdel, ale teď. Bohem! Hoši, já ho nevydral, já vám pomohl. Mně doufám, že jsem se nepohl z webky. Výborný, další mrtvý. Hej, co třeba najít někoho, kdo ještě žije? Tam. Hej, šestka! A tam je S něco, něco. Tam to by blíž, ale ten přistával, takže kašlu na ní. To je nějaký mega! Hej, šestka, ty kráso. To je tank! Ty vole, to bude bodu. Kurně, trfil mě můj jas. Kill assist, woo! Teda tady jsem dlouho nehrál, docela kropíme. Půjdeme do přímého fightu? Ne, jdu někomu pomoct. Tady. Nějaký SBčko. Hit! Výborně. Zařadíme se za něj. Dostává neřád. Jsem dostal teamwork, hej. Co to je, loko tady to? Critical hit, výborně. Chtěl jsem říct takovou tu svou klasickou hlášku ve War Thunder, že pohoří trošku, ale tak. Necháme to dneska bejt. Další letadlo, já nemám nabito, já nemám nabito, já nemám nabito, už mám nabito. Výborně, hoši, výborně. Tak ten byl blbej. Ten byl totálně blbej. On ještě nikdo nemá to letiště. Nevadí. Taky ho nikdo mít nebude. Tohle je boj na život a na smrt. A tohle je sakra blízko, to je sakra blízko. To je dvojplošníček.
říznu sebou. Jo, říznu sebou. Dobrý. Vracíme se. Pojď sakra, americký letadlo. Máš mi horsepower jak hovado, tak dělej. Výborně. Krásný hity si myslím. Jo, ten je docela pěkný, to je mi až líto zničit Španělsko. Ale Španělčiné seš enemy. Critical aircraft destroyed. Woo! Jak jsem na tom? Výborně. Odvádíte skvělou práci, Redko. Já bych přestat mluvit. Nejbližší cíl spatřen. Je to bombardér, s tím si budeme chvilku hrát. Pozor dvou plučníků, jestli nechceš být mrtvý. Auto Femo! Dobrý. Jo, gun jam. Zasekla se mi zbraňa. A nemám náboje. Ale to vůbec nevadí, protože už přebíjíme. Letím ti na pomoc. Piteku. Leď si ve svým skladce, jsi zelený. Jdu ti pomoct. O, oh, výborně. Já jsem mu trošku pomohl, aspoň. Aircraft destroyed. Critical hit, ty krávově se daří. Nebudeš to zabírat, neřáde. Od toho jsem tady ještě já. Letím, přátelé. Dobré, to asi nedoženu. Letím na pomoc dalším. Tu je. Tak pojď. Já vás. Více méně už padal, ale... Co, žádné slitování. Aircraft destroyed. Nějaký nálety na nás, ne? Nekonají se výborně. Wow. Hoši, potřebuji pomoc. Jestli mám zemřít, stáhnu je sebou. Všechny, klidně všechny. Tak pojď. Mámo, zaprdelí, bávo, zaprdelí. A došlo mi náboje, tak to chci úplně vejít. Mayday, potřebuji pomoc. Zbavím jsem se ho. Více méně, dalo by se povědět. Děkuji vám, přátelé, zachránil jste mi krk. Zkusím přistát. Zkusím dobrat letiště. Na to letím moc rychle. 200 kiláčků, no, to je hodně rychle. No. Brzda! Svým přátelé, proč se nezabírám? Kej tedy? Totiž je evidentně nejde zabrat také do duše. Co to je? Leď! Letová rychlost dosažena, jedem! Letíme teda.
Teďko v 10 pointů, ty vole, to budu přistávat a to budu dělat furt. Já bych to rád zabral, ale už tím, že přistanu. Chci je to zkusit. Je to pro naše dobro. Chceme ještě jednou pro jistotku. Jsme tady jenom my, hej, proč to furt nezabíráme? Tady stát nebudu! Naber, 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 naber! Jeď! Leď! Něco! Sakra! Pojď, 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 pojď! Výborně, už se vzlítli. Jdeme bojovat, tak mi rozsekají letadlo, mám ještě tři další. Teďko, výborně. Mám body za to, že vzlítávám a zase si sedám. Letím vám na pomoc, přátelé. My se smrti nebojíme. Tak pojď, saláte. Haha. Dobrá práce, letko, dostali jsme ho. Další cíl na obzoru. Letí na nás hodně, ale... Sakra hodně. Boží. Přemýšlím, že se k jinému cíli. Oj, ten si mě vybral. Nevybral, je blbej. To já jsem si vybral jeho. Necháš je? Omlouvám se. Slyšel jsem ceasefire, to asi nebylo úplně přesně dobré ode mě, ale... Jen do něj! Zbavte se ho, přátelé! Už nezbývá moc! Dobrá práce, hej, já snad... Já chci letět taky s něčím jiným! Furt jenom tady to. Oni už mají jenom dvě, jo. Tak to bude easy win. Tak, pojď. Byl jsi vybrán. Oj. Opouštím. Výborně. To by stačilo. Přitáme to. Oh, olej, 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 přehřívá se mi olej. Nemám ponětí, co s tím mám dělat, ale přehřívá se mi olej, dokonce mi to tady píše. Vítězství? Nebo? Kde se fajtí? No, on má ještě jedno. Mně připadá, že už je poslední. Ne, dva. Jsi hrdina, letče. Ať už seš, kdo seš, amíku praštěnej. Docela magor sednout si do letadla, který řídím já. Za chvilku nám dojde převaha. Oj, někdo po nás kropí, nevadí. Pokusíme se sundat nepřítele, i přesto. Nabereme rychlost, to je olej, ale to bude zase to. Čím se dá vyskočit? On se něčím dalo vyskočit, já si nepamatuju čím. No bomb, no break, já chci vyskočit. Wow, to jsem nechtěl zrovna. Jdeš po mně, jo? Jsi si tím jistý, bráško? Protože já si vpadnu. Nepadnu, nepadnu, nepadnu. Na to jsem moc dobrý. Kamu mě nedoženeš? Vyhráli jsme, přátelé. Já už nemám po čem střílet. Mapa, došli. Letci, kde jsou nějaký? Hej, oni lítají po jednom. A furt mají letadla. Je.
si nějak dávali ty klapky a já nevím jak. Přehřívám se. Motor se mi přehřívá, všechno se mi přehřívá, já už jsem na zemi, ne? Ještě levitu. Jenom jen prostě mě nenabourej. Fakt bych toho vážil, kdyby se mě nenarval. Projdeme si okolí. O, tam je. Ten je po mně, ten je po mně. Ne! Nevadí, nový letadlo, jdeme na to. To víš, hej. Ty mě tak můžeš dávat. Máme si dvomotoráka, ti nějaká prdel. To bude dlouhý video. Nevadí. Můžete mít na co koukat. Letíme! Capture and hold the airfield, si děláte prdel, ne? Teď už nemají, kde mají koho? Pokusím se. Tyjo, to je kurva rychlý. To ulomím, musím to vrátit. Yes! Yes! GG! Přistratili všechny vozidla, evidentně bychom měli vyhrát, ale jo, už jim to mizí. Vítězství je naše! Snad nejdelší let s jedním letadlem, co jsem kdy měl. Krásné skóre, jsem na sebe pyšný. Vždycky jsem věděl, že jsem dobrý. Vždycky jsem to všem říkal. Že Martin je dobrý. Ty krásu. Co? Co? Co to je? Jsem to všechno dostal? Jo, lognem se pak na Facebook. Výborně! Odvedl jsem skvělou práci. Takže tímto bych tohle video skončil. Omlouvám se, že jsem nějakou dobu jen tak lítal a po ničem nestřílel, a pak jsem nevěděl, co jsem měl dělat, vám se to nějak buglo a nešlo zabrat to letiště, však viděli jste sami. Doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, like a koment potěší. A mějte se krásně a čaute!